dalšího videa o Star Citizenu. V tomto videu je tohoto video je primárně určený jako odkazy na komunitní videa. Jsou to videa, které vytvořili buď to lidi, kteří měli dělat s Crysis Engine nebo asi i s jinýma určitě enginema a podílejí se vlastně i na hře jako takový, čili jsou v té komunitě, která to financuje. A my všichni vlastně v té komunitě jsme rádi, že nám dělají i nejenom vývojáři videa, ale i vlastně lidi v této komunitě. Nutno podotknout, že jsou velice šikovní. Minulý rok byla soutěž oficiální ve Star Citizenu The Next Generation Starship, kde se nejdřív soutěžilo o tom, kdo udělá nejlepší zbraně, takovou vhodnou pro Star Citizen, pro nějakou tu stíhačku nebo nějakou tu vesmírnou loď, ty střední až malé velikosti. A potom se soutěžilo, kdo udělá nějakou tu kosmickou loď pro více posádkovou loď a soutěžilo hodně týmů, postupně se to vytříbilo, že jich bylo hodně, tak postupně se dostal do finále asi tuším 3 nebo 4 týmy a vítěz dostal vlastně finanční odměnu a navíc ta loď už bude použitá ve Star Citizenu, už jste ji viděli v tom videu na FPS modul. No, to bude jedna část videí. Budou to odkazy pod tímhletím videem. To bude jedna kategorie. Druhá kategorie bude ten zbytek té komunity. To budou ty, co se nepodíleli na tyhle ty soutěži. A budou to vlastně lidi, kteří taky umějí dělat a kteří umějí jakoby i udělat videa a zasadějí ty lodě do svojí vlastní krajiny, kde porovnávají například velikosti lodí, ještě nedodělaných vlastně, že jsou jenom v tom greyboxu nebo greyboxu vlastně, což je ten základní jenom tovarový nepropracovaný model. A pak třeba dělají vyloženě videa, že mu tu loď vytvoří vlastně v hangáru, třeba jedno video, že natočil vlastně start Constellation někde na nějaký planetě a to všechno vlastně až na ten hangár bylo uměle vytvořený. Takže tyhle ty videa tady budete mít pod článkem v odkazech a budete si moct na ně podívat. Já jsem udělal takový výběr těch, co se mně osobně jako nejvíc líbily a co opravdu nastínili tu atmosféru toho Star Citizenu. Je to vlastně v průběhu 2 let, co udělala ta komunita. Jinak vlastně ty data některé i použili, které existují v té hře, protože jsou plně k dispozici všem v komunitě. Takže vy se s těma datama de facto můžete jakoby nakládat podle svého v nějakých určitých mezích samozřejmě. A oni jsou i rádi, že komunita se na tom takhle podílí. Takže jedna část jsou ty videa z té soutěže Next Generation Starship a druhý videa budou takový ty komunitní, neméně kvalitní a v některých je opravdu krásná hudba. Například od Telera, což je výborný channel, kde on dělá srandovní videa a opravdu je to na doslušný úrovni. No. Taky se vlastně stalo to, že v té Next Generation Starship vlastně ty lidi byli tak dobrý, že je vzali do týmu Star Citizenu a oni vlastně vytvářejí tuhle tu hru pro nás vlastně, protože byli tak dobrý, že je tam zaměstnali. Což je výborná vizitka vlastně jako amatér z komunity se dostanete přímo k vývoji a pracujete v Los Angeles v Cloud Imperium Games, což je jako výborný. My jsme to dlouho nevěděli, oni se s tím nějak moc ani nechlubili, pak to jenom jednou zmínili. Takže budou to jenom odkazy vyloženě na videa. Ně se mrkněte, já už v současné chvíli připravuju nějaký takový výtah, co bude ve FPS modulu. Ten FPS modul nás čeká, řekl bych, tak asi v průběhu května, ale jak furt říkají, bude to hotový, až to bude hotový. Chtějí tenhle ten modul vyloženě, aby byl nejlépe připravený modul, jaký kdy udělali z těch dvou vlastně, tak to bude třetí modul. Takže chtějí, aby to bylo opravdu dobře udělaný, takže uvidíme, kdy s tím vyběhnou. Já si vezmu takový ten hrubý přehled, kde řeknu, o čem to je, a pak bych udělal jenom jedno video rozbor traileru, takových detailů, které tam jsou, do čeho si vlastně lidi málo všímali. Takže pod článkem máte videa, mrkněte se na to, v těch odkazech pak u těch uživatelů jsou další videa, na ty další videa se můžete mrknout. Jinak doporučuji sledovat ten Reddit, vlastně, kde máte
tyhle ty videa vždycky aktualizovaný a nějaký nový. Mimo to tady jsou i vlastně fotky vytvořený. Například tady tím uživatelem Telerem vlastně tady vytváří úplně nové fotky v engineu, něco používá, to, co už tam je, něco vytvoří sám. Ty fotky jsou fakt jako úžasný, takový dobře laděný, takže se mrkněte na to. A já asi během víkendu udělám nějaké to video o tom FPSku. Takže budu se těšit a zatím naschle.